krásné ráno. Krásné ránko. My vás zdravíme z nedělního rána. Rána? Ano, slyšíte správně, z rána. Protože víte, že my jsme večerní jezdci, ne raní. A my dneska vyrážíme na takovou malou společenskou akci, možná velkou, my nevíme. Jedeme do Mokrého Rákov na takovou Hubertovu jízdu. Je to stáje u nenažraných poníků, tak jsme na to zvědaví. S paní jsem si psala a říkala, že máme přijet, že pojedeme na výšku, budou tam nějaký buřtíky, opíkání, nevím, jídlo. Takže my jedeme po kopitě. Koně byli překvapení, už ráno jsme je nebudili dlouho. My jsme Peti naposledy jeli ráno, někdy v loni, ne? Nevím. Nevíš, že? Je to dávno, no. Takže vyrážíme, máme úplně luxusní den. No a natočíme vám z toho video. Tak nakušem. Dáme kousek, pojď. Pojď, rozehřejeme koně. Ano, uděláme zahřívací klus. Kolik je hodin? 8 hodin. 8 hodin je. Tak je půl deváté, no. Ale přijeli jsme. Brzo jsme přijeli. Šikovný, Anglo je nastražený. Ať. Oni jsou takový rozkoukaný z toho, že? No a my jsme si nechali na cestu hodinku, ať tam přijedeme radši dřív. Tady vidíte v oparu dva krásné rybníčky a před náma je Podolí. Tak a jsme tady u našeho oblíbeného nasedacího místa. Kone nasedám. Schůdeček. No. To je co, jak ty koně krásně stojí. Když tam chvilku postojíš, ať udělám fotku. Tak jo. Tak a my už tamhle vidíme tu stáj. Taky tak nějaký bývalý JZD nebo něco takového. Tady jsme si projeli ty veliký pole. Tady to jsme si vycválali ze spoda. Tak. Kluci jsou trošku, mají vypuštěnou, upuštěnou páru. Trošku jsme je nachystali na to. Aby byli trošku unavený, že Peti? Ne, to je. Jo, tak jako. My jak jezdíme ty 3 hodinové výšky, tak tady to je spíš takový na zahřátí pro ženo, ale nevadí. Paráda. A tam dole, jak jde ten traktor, tak to bude asi ono, tak doufám, že tam trefíme. Jdeme tam úplně poprvé, že jsme tam nebyli. My jsme si s paní s Hankou psali jenom na Facebooku. Jsem si našla stáje vlastně kolem nás, co jsou. A napsala jsem, jestli nepořádají nějaké akce, že bychom se k ním přidali. Protože samozřejmě Jaru je aktivní, že Peti? Velmi. Velmi. Takže já jsem hnedka to napsala. Protože máme rádi vůbec tady ty společenské akce, hlavně Korvínek potřebuje socializovat mezi koňma. Víte od začátku, že on jak prostě je ve stádě koní, tak chce vyhrát. Takže my když jedeme na nějakou Hubertovu jízdu, kde se běhá, tak je to pro nás hodně náročný. Takže právě jsme vybrali něco klidnějšího, mělo by se jít jenom v kroku, takže to bude spíš taková procházka. Ale to nám vyhovuje, protože nepotřebujeme si ho pokazit. No a bylo tam pár akcí, kde mě napsali, ale to se nám bohužel neslučovalo zase třeba s termínem, že my máme v sobotu tréninky, ty jsou pro nás prioritní, protože to léto je krátký, podzim, jaro a pak už začne pršet a už většinou se pak na otevřených jízdárnách nedá moc trénovat, takže jsme rádi, že trenér za náma jezdí každou sobotu a to je prostě pro nás priorita, takže hledáme buď třeba akce nedělní, nebo prostě to nějak přizpůsobíme, no. Takže jsme vybrali tady tu akci a jsme zvědaví, jak to bude vypadat. To byla paráda, mě moc líbilo. Jako. Vidíš koně? Tak, zavřeme si tady branku. Tak,
Dobře, pojď. Tak už jsme tady. Mají tady takovou hezkou jízdárničku. Pěkná jízdárna, že? Taková akorát. Koně si to okoukaj. Jdeme blíž? Jo. Tak jdeme blíž, pojď. Podnik nás zdraví. Co jsi tady je, že? Má to asi nějaký nástup. Máme i najízdárnu, jo? Vidíš to, hele. Korvínku, takovýho jsi ještě neviděl strakatýho. Na to kouká. No jako, myslím, že na klasickou hubertku sválací by to asi dneska nebylo. No však proto jsme tady, ne? Proto jsme tady, že? Dobrý den. Dobrý den. Se aklimatizujeme. Tak pojď. Běž dál, ať já mám jít místa. Kope váš koníček? Normálně ne. Normálně ne. Tak my půjdeme takhle kousek dál jenom. Tak potom, až se vrátíme, půjdeme trailík. Dostanete pak balíčky, co máme pro vás taky stavy na památku. A pak bude opíkání pekáčku. Juhuda! Tak. Ty jsi šikovný. Ano. Pak asi bude Orča, tak nějak. Trailík bude. Kurvínku, bude trailík. No nevím, jestli mi půjdem. Jestli pojedem. Jo, to je dobrý. Ty má ty oči vykulený. My půjdem poslední. Ovečky jsou tady, ovečky a kozičky. No, takže jste viděli ten úvod, že opravdu to jsem měla pravdu, že jet na takovou akci, že pro toho koně je to náročný, když jde jenom v kroku a vůbec se s těma koňma vlastně vidí. A Korvinkovi je 8 let, ale pořád je to prostě mladý kůň. A my teďka jdeme na procházku, jdeme vlastně na krokovou procházku, většina jde na ruce, což je pro naše koně úplně ideální. Hele, plachta a Korvínek už jde krásně, Mangoušek tento vidí na levý oko a zase to řeší, ale nic dramatického to není, Mangoušku. Pojď. Tak, takže jdou s náma lidi na procházku, obejdeme asi pole a prý odpoledne, nebo až se vrátíme, bude nějaký trailík. Se těšíme, že něco si zkusíme. A je pravda, že takhle pomalu jsme ještě tady nešli. Ale je to dobře. Kdyby jsi měl helmu, tak bys mohl na koni, ale víš to, nevadí. Máme jenom jednu. Máte jenom jednu, že? Tak. No a my jsme teďka procházeli vlastně krokem všechny ty trasy, které běháme. Takže pro ty koně to bylo takový náročný, že oni furt čekali, když se poběží a furt nic. Dlouho to vydrželi, až tady jsme došli na ten kopeček. A protože je pořád musíme trošičku držet samozřejmě, tak jsme slezli, jdeme pěšky, aby se uklidnili.
protože nás čeká ještě odpolední program, nějaký trailík a ono to není pro ně fyzicky náročný samozřejmě, ale hlavně psychicky. Je tady spoustu nových pachů a všeho možného, takže jdeme teďka pěšky, takým štrůdlu, měníme různě pořadí podle toho, jak se koníci zastavujou, přesedají si děti, jeden jede kousek, druhý další kousek, je to taková příjemná akce, takže se těšíme na odpoledne a pokračujeme dál. Víte, že já už několik let točím vždycky o těch Hubertových jízdách, takže pokud se bojíte prostě jít na nějakou jízdu, kde se cválá a skáče, ať už máte mladýho koně, který to nedá psychicky, nebo třeba nejste tak zdatný jezdec, tak si vyberte něco takového klidnějšího, jako třeba my teďka, že máme mladýho koně, a napište si nebo zavolejte, ať se domluvíte dopředu, co to bude za akci, jak to bude vypadat, jestli skutečně třeba mají i dva loty, jeden lot je pro koně, kteří budou skákat a běhat, druhý lot je třeba pro koně, kteří půjdou krokem, a včas se prostě domluvte, ať dojdete prostě nějakému nedorozumění. Pro nás to je dneska i takový zážitkový výlet, protože jsme na místě, kde jsme ještě nebyli. Aha, tak my jsme asi udělali okruh. Já mám teďka korvínka na chvilku, aby si Peťa odpočinul. Takže my jsme všichni čtyři jak turisti, dívám se doleva, doprava, koně koukaj. Koně jsou teda strašně hodný a nikdo po nikom nekope, nikdo nic neřeší, všichni hezky jdou, je to taková pohodová atmosféra, takže korvínek už se taky uklidnil, no přeci jenom jsme byli na těch velikých polích, kde my běháme a oni furt čekali, kdy to přijde. Teď jsme vlezli do lesa, tak se uklidnili a jdeme krásnou procházkou, poměrně dlouhou, jsem překvapená, jak dlouhý okruh vlastně jdeme. Už jsme na cestě hodinu, si myslím, že dobrou. Takže já vám pak povím, jak dlouho jsme šli. Někdo měří i kilometry, tak to vám taky povím. Uprostřed jsme asi zhruba té procházky. Korvínku, ten s náma šel taky ten koníček. Tak já myslím, Peťo, že můžete jít. Tak Mangoušku, pojď, my si dáme teďka trailing z ruky, pojď. Máme tady nějaké flašky, projít flaškama. Výborně, Mangoušek taky to projde. Hezky. Tak, obejdeme pneumatiky, do nich my nebudeme stoupat. Tak. Teď tady máme nějaký L-ko. Tak. Tady to jsem teda zvědavá, protože Mango nemá rád modrý plachty. Tak tohle teda Mangoušku jsem zvědavá, jak zvládne. Takže máme je na ruce, aby si to zkusili. A tady teďka je takový L-ko, tak Peťa se to dává z druhé ruky. Aha, stůj Mangoušku. Tak pojď. Co tam jsou? Co tam jsou, šišky? Výborně. Dobře, teď se mu chytl ocas za šípek. Teda to jsem zvědavá. Teda korvínku. Tak a teď mi ještě, jo? Počkáte na nás? Ano. Tak. Důvěj kory. Dobrý. Plachta. Mango a plachta. Na, Mangoušku. Tak, šikovný. Tyjo, korvinku, ty jsi lepší jak Mangoušek. Tak teď tady máme osmičku. Mango se strašně bojí modré plachty, takže my to máme jako plachta problém. Tam děláme osmičku. Tak, to by mělo být dobrý, ty se uklidní. Tak, dobrý. Tak.
Výborně, my to pojímáme jako trail na ruce. Tak, tady ten labirint, ten neměl by do toho asi kuň kopnout, si myslím. Tak, to je na takový to ustupování, že? Tak. Pěkně, Korvínku. Korvínku, dobře ty. Krásný. A běžte klidně dál, jestli to zvládneš. Tak, dobře. Ty jsi šikovný. Stůj, Mango. Ty jsi šikovný, Kori. Ty jsi šikovný. To jsem zvědavá, jak tohle Mango zvládne teda. Ano. Teda. Tak tohle bylo hodně dobré. Tady má výhodu, že je strašně zvědavej. No tak ten zase voze všude, že? No. Tak běž, jela tě ambička. A teď tam budeš potřeba klacek, tak no, asi. Tak máme tady poslední překážku. To je přenést tady tu, ten klacek a zapíchnout to jenom do toho kuželu. Jo? Dobře, Kori. Tak a zapíchnout ho do toho kuželu. Super. A máme hotovo. Korvínku. Máte hezký trailing, ten je super. Musíme ještě udělat, když se nám podaří takový ten závěsný most. Tak, aby jsme je mohli pustit, takže koně tady mají veliký výběh, takže tamhle dozadu můžou, jak byl trail. A až tady jsou koně a tam dozadu, takže budou tady čuchat, doufám, že budou hodný, že nic nebudou vymýšlet. Tady máme odsedláno a tam je něco dobrýho, takže my už se těšíme, na, že si dáme něco dobrého, že Peti? Ano. Budete hodný, kluci? Žádný krávoviny nebudete vymýšlet? Nebudeš? Dobře, tak já ti věřím. Tak, to je prosím pěkně Mango průzkumník, jo? On prostě nemůže zůstat na jednom místě, on jak prostě něco vidí, tak on musí všechno prozkoumat. Takže nevím, jestli my si v klidu dáme kafe a jestli nebylo jednodušší si držet tam pás. Ale asi to bude dobrý, tamhle koně jsou všechny hodný, tak to bude dobrý asi. Tady je důkaz, že se Mango fakt nestratí. On je normálně ukradky byl z výběhu. Vytáhím ho ven a prostě ho vylizuje jako. On si to prostě odnes. Že se nestydíš, koni. Vůbec. Je mu to úplně jedno. Tak asi tak, no. Tak, my jsme si šli dát kafe a špekáček, koně tady prozkoumávají nové území, nevím, jestli nebylo lepší je držet a v klidu si to potom sníst, ale Mango je hrozný průzkumník, on prostě všechno musí prozkoumat, všechno očuchat, on je prostě neuvěřitelný. Ale Korvínek je teda krásný, ten teda je výstavní. No nic, jdem, nechám vás tady, jadu. Je, ty ho máš tak ráda.
Jak se jmenuje? Umbra. Umbra? Umbra. Asi to nějak přežijou. No a my jsme se najedli, koně si odpočinuli, moc děkujeme stáji u nenažraných poníků za úžasnou atmosféru, bylo to tady moc pěkný. Starají se o staré koně, o poníky, o nemocné koně. Jsou tady koně, který má každý z nich teda neskutečný příběh, takže jim fandíme, aby to všechno prostě zvládli. A my vyrážíme k domovu. Tak my si nasedláme, unamzdíme koně, tady je úžasný, jak ty koně jsou hodný, že to nemusíme vůbec řešit. Mango mi teda teďka odchází s čabrakou, ale já si ho chytím. A nemusíme se bát je pustit, takže jenom vidíme, jak máme naprosto úžasný koně a jsme teda z nich úplně nadšený, jak oni se chovají. Dokonce tady byli puštěni a oni tady převáděli cizí koně a oni si jich vůbec nevšimli. Neskutečný. Ale mě teda teďka odchází kůň, nemám pocit, jestli by chtěli domů ještě. A my už se vracíme domů z krásné akce. Slíbila jsem vám, že vám povím, kolik jsme ušli kilometrů. Tak jsme ušli, celá ta parta těch krásných poníků a dětí a lidí, jsme ušli 8,6 kilometrů. Byli jsme asi 2,5 hodiny venku na procházce, takže to bylo jako super, jak to všichni zvládli. Mají teda velkou pochvalu. A je asi 2 hodiny, jedeme domů. Moc děkujeme teda za krásný den ve stáji u nenažraných poníků. Ptala jsem se paní Hanky, proč je to stáj u nenažraných poníků a ona začínala s poníkama a poníci, jak všichni víme, jsou nenažraný. Takže proto. A teď už nemá jenom poníky, stará se o nechtěné a staré koně, bych řekla. S tím, že tam koní má 19, což teda není málo. Každý ten kůň má svůj příběh, je to docela jako zajímavý a smutný zároveň prostě poslouchat, ale má štěstí, že jsou teďka u Hanky, která samozřejmě s přítelem se o ně starají, mají tam kolem sebe dobrou partu lidí, věnuje se i volnočasovým aktivitám pro děti, takže si tam vlastně děti můžou na koních jezdit, má tam takový hezký trailík, věnuje se dětem, můžou si vlastně vzít toho koníčka do pronájmu, chodit si na procházky nebo prostě nějakým způsobem tam pomáhat. Takže moc rádi jsme tuhle partu poznali. Myslím si, že tam určitě nejsme naposledy, protože máme to kousek. Můžeme se tam stavit na kafe nebo tam mají tu trailovou dráhu, tak si příště můžeme ten trailí zkusit pod sedlem. Přeci jenom dneska ty koně, hlavně Korvínek, byl z toho takovej prostě nesvůj z těch všech nových koní, pachů. Mango úplně překvapil, že vlezl na tu dráhu prostě s tou plachtou, to je jaký úžasný. Takže určitě moc děkujeme za krásný den, no a mějte se krásně, můžete nás sledovat na YouTube, na Instagramu, na Facebooku, máme i webovou stránku. A zase někdy u dalšího videa, Petr Jaru, ahoj!